Ale já mám pásem, co pak tě mám rád, ti trochu užívám celou dělinu. Tak řekneš mi konečně, co si dál, řekneš mi to, řekneš nebo ne, podívej se, podívej se na mě, podívej. A nový, nový barvičky. Cože, jakýže barvičky? Ty to si namalujeme ve škole, ty jedovatý. Ježiši Maria, to jí nás se otrávit všechny. Šmaria, pano, za co mě trestáš? Kolik jsem toho dal? Jenom zelenou a modrou. Člověk se s tím pipá. Kouká by měli co douby a on je bude likvidovat barvičkáma, jedněma, zelenejma, otravnejma. Ale já se s tebou nebudu zlobit. Počkáš, táta vystřízlivý, ten těch nám dá. Chudáci malí.